Stav utkání 115-77, tak kde byl ten největší rozdíl mezi vámi a Nymburkem? Asi jsme čekali, co nastane po středečním prohře Nymburka. Od první vteřiny si šel za tím, že se vrátí do čela tabulky a my jsme bohužel dneska ten zápas ztratili hned v úvodu, byli jsme nekoncentrovaní, asi přece jenom nemáme s ním zkušenosti a byl to pro nás třetí těžký zápas v 6 dnech a my jsme nestačili ani fyzicky, ani mentálně a ten úvod se víceméně první poločas udal to nutkání, dostali jsme hrozně bodů z rychlých protiútoků, na co jsme se připravovali, nepolídali jsme si útočný doskok a druhý poločas se víceméně jenom dohrával. S čím tedy chcete jít do příštího zápasu, co zlepšit? Tak já si myslím, že Nymburk poskládal možná nejlepší tým za posledních 5 let a středa nebyl on, jo, takže já tohle, jestli dobrý, možná je to nakonec nedůstojný výsledek, ale asi všichni věděli, proč to nastalo a pro nás se nic nemění, my máme skvěle rozjetou sezónu, máme týden na to se s tím srovnat a do repre přestávky nás čeká utkání v Brně a v Ostravě, s Ostravou doma a Tam zase nastoupí, doufám, že starý dobrý Písek a budeme pokračovat tam, kde, nebo v tom, jak máme letos našlápnuto. Super, děkuju moc. Dneska to bohužel pro vás nevyšlo, jak byste hodnotil celkově celý zápas? Tak jednak jsme do toho zápasu vstoupili s nějakou únavou, ale to rozhodně nebyl ten největší problém. Největší problém byl, že jsme do toho vstoupili tak, že to je Nymburk a že jsme byli předem trochu vystrašený. Nicméně si myslím, že to je zápas, ze kterého se můžeme poučit, můžeme se z toho odrazit, víme, co můžeme zlepšovat. Teď nás čeká nějaká trošku další pauza, ve které můžeme něco natrénovat a věříme se na další zápasy. Jak hodnotíte výkon 33-bodového Šumeta? Tak je to hráč, který má neskutečnou ruku, my jsme to věděli, bohužel jsme si ho nepohlídali dost, tak jak jsme měli, ale a je to poučení do příště. Super, děkuju moc. Máme tady JT Šumeta, 33-bodového skorera. JT, this was your best shooting performance since your college years, how do you feel about it? I feel good about it, yeah, it was fun. Where did you get this shooting confidence? Confidence just working on my shot over the years and my coaches and my teammates have great belief in my shot and they always are telling me to shoot. They get mad at me when I pass up shots, so it makes it easy. Okay, thank you. Congratulations. First of all, congratulations. How do you rate your team performance in today's match? Good evening, everyone. I think we play a solid game. Everything starts from the sense of urgency, the desire, especially the first half. We were very, very hungry for 50-50 balls, loose balls. We won the rebounding challenge, and out of that everything starts. I think if you solid defensive, then on the top of that you can build your confidence in offense. And I think today, since we were solid defensively, we were able to play nice basketball, to share the ball, involve all the players, and that's the way we want to play. We'll try to play this way as consistently as possible. Not always easy, but I think this is the goal for us. How do you feel about JT's performance, 33 points? I'm happy for that. I just told him that if he's able to stay on the court, because he is 100% focused on team, team tasks, if he's 100% focused on defense, on rebounding, I think it's natural for him to score points because he's a natural shooter, amazing natural shooter. And it's just about being able to be consistent defensively, focused enough offensively, and then everything will come. I think it depends on him. Okay, thank you, and once again, good game.